Na přestavbu dolnokounického kláštera Roza Celi v období mezi lety 1328 až 1385 si vypůjčila církev peníze i od židů z královského města Znojma. V roce 1454, kdy byli židé vypovězeni z moravských královských měst, a to především i ze Znojma a z Brna, přichází někteří z nich do Dolních Kounic, kde dochází k rozšíření židovské komunity. Židé se usadili v prostoru dnešních ulic Tovární a Růžová na východním okraji města v sousedství kláštera Roza Celi. Zbudovali zde synagogu a zřídili si židovský hřbitov v lokalitě Horní Opatov, kde se pohřbívalo až do druhé poloviny 17. století. Při vypálení Kounic švédskými vojsky v roce 1645 byla poničena i židovská lokalita. Komunita židovských obyvatel se rozhodla přesídlit do nové lokality v západní části města. Asi je na místě upřesnit čísla, o kterých zde hovoříme. Na přelomu 16. a 17. století žilo v Kounicích 6 až 7 židovských rodin. Židovští obyvatelé si vybudovali nejen nové příbytky, ale též novou synagogu. V blízkosti synagogy zřídili také nový židovský hřbitov. Nové židovské ghetto v 50. letech 17. století představovalo asi 10 domů. Židovský hřbitov v Dolních Kounicích, založený v roce 1680, má nyní rozlohu 7623 metrů čtverečních. Ke hřbitovu vedla úzká a strmá pěšina mezi domy a zahradami. Na hřbitov se vstupovalo přes pohřební místnost ve spodní severní části hřbitova. Její pozůstatky jsou doposud patrné. Později byl zbudován nový vstup na hřbitov branou zřízenou na jižním okraji hřbitova. Vznikla zde i nová márnice s bytem prohrobníka. Situace je dobře patrná na fotografii z roku 1942. Během válečných událostí v roce 1945 byl tento domek poškozen a již nebyl více obnoven. Hřbitov má charakter louky, po níž je rozeseto téměř 1,5 tisíce náhrobků. Všechny jsou orientovány svými nápisy na východ. Starší náhrobky jsou soustředěny především v severní části hřbitova. Nacházejí se zde náhrobní kameny barokního i klasicistního typu. Do poloviny 19. století byly nápisy tesány v hebrejštině, později v jazyce německém. Vzhled náhrobků se přiblížil křesťanskému pojetí. Dolnokounická židovská komunita přestala existovat v průběhu druhé světové války a jelikož se zde přestalo pohřbívat, hřbitov postupně pustnul a bylo nebezpečné sem vstupovat. Na hřbitově jsou pochovány významné místní osobnosti. Několik náhrobků například nese příjmení Krajský. Patří rodině rakouského spolkového kancléře Bruno Krajského. A právě díky návštěvě tohoto kancléře v roce 1979 byl hřbitov revitalizován, odstraněny náletové dřeviny a celkově upraven. Po roce 1990 byl tento hřbitov jako významná kulturní památka zpřístupněn veřejnosti. Byly vztyčeny povalené náhrobky, opravena obvodová zeď, upraveno okolí hrobů. Určitě stojí za to se k této dolnokounické památce vydat. Od hřbitova je nádherný výhled na město i významné kounické dominanty.